Tak dobrý den, vítám vás v programu LibreOffice Calc. Calc je tabulkový procesor, v kterém se dají vytvářet tabulky. Dále s těma tabulkama jde různě pracovat, ať už z pohledu matematiky nebo z jiných pohledů. Můžeme tam vytvářet různé vzorečky, můžeme si tam zapisovat čísla, které nám to potom nějakým způsobem s těma čísla dál umí pracovat. A ten program má řadu jedinečných funkcí, které slouží pro matematiky a statistiky, pro, řekněme, kancelářské použití. A my bychom si v něm měli něco ukázat, jak funguje a trošku se v něm zorientovat a seznámit se s tím, protože v praxi vás ten tabulkový procesor určitě nemine. Jak vlastně ten tabulkový procesor vypadá? Je to úplně jednoduchý. Máme tady v počátku jednoduchý menu nahoře, jak jsme zvyklí z jiných programů v kancelářském balíku LibreOffice. No a pak tady máme taky nástrojovou lištu, a v té nástrojové liště máme spousta nástrojů k tomu, aby jsme mohli s těmi tabulkami, řekněme, pokročile pracovat. Tento tabulkový procesor je jakousi velkou kalkulačkou, velkou tabulkou, v které je spousta funkcí, které nám běžná kalkulačka nedokáže nahradit. Vemte si práci s rozsáhlou tabulkou, kde je spousta matematických výpočtů. Kdybyste to měli sčítat například 50 čísel na kalkulačce, tak to strašně dlouho do té kalkulačky nadáváte a pak nějaký jednoduchý graf by z toho vytvořit na kalkulačce, abyste si ty data nějakým způsobem reprezentovali. Tak vytvořit taky nešel. Mezi ty nejzákladnější informace tedy patří, že ten kalk je složený z listů. Ty listy jsou tady dole umístěný. A ten list vidíte vlastně přes celou tu obrazovku toho programu. Ty listy můžeme různě s nima pracovat, můžeme přidávat, přejmenovávat a tak dále. No a v každém listu je vždycky, jsou vždycky buňky. Ty buňky mají adresu, sloupce jsou vždycky označeny písmeně, řádky jsou označeny číselně. No a do těch buňek můžeme vkládat tedy nějaký text, můžeme tam vkládat čísla, můžeme tam vkládat vzorečky a tak dále. No a když potřebujeme napsat do takového programu vzorec, tak začínáme znamínkem rovná se. To, co jsme se ještě neřekli, je panel nebo řádek, říká se tomu vstupní řádka. Je to panel, kam právě píšeme ten vzorec, kterým vlastně pracujeme v té buňce. Úplně jednoduchý příklad, základní funkce, když máme v buňce například E7 nějaké číslo, třeba 45, a v druhé buňce jiné číslo, třeba 15, tak tyto dvě čísla můžeme pomocí jednoduchého vzorečku sečíst, nebo s nimi můžeme dělat různé operace matematické, odečíst, dělit, násobit a tak dále. Já ukážu to nejjednodušší operaci a to je sčítání. Takže napíšu si do buňky pod to rovná se. Tím, že jsou ty buňky adresovatelné, tak stačí vždycky kliknout na jednu tu buňku. Ono se zapíše vlastně adresa té buňky. Klikneme vlastně na znaménko plus a označíme druhou buňku. Když máme takto zapsaný vzorec, stačí kliknout na klávesu Enter a dojde vlastně k výpočtu. Tak to je úplně nejzákladnější, jsou úplně nejzákladnější informace o LibreOffice Calc. Děkuji za pozornost.